Zase s Kongem a s Artym. Čau. A tak teda Arty tady zase staví. Jak jinak, že jo? Moji osvědčenou cestičku. Já ze stringu udělám vlnu bílou. Okej. Okay. Ne. Co? Jo, aha, dobré. Já to nechci dělat jako na ten monument, tomu už ceně máme bílou vlnu. A jo, to je fakt. Arty, tady máš ještě blbý. Škoda, já udělám taky. Aha, 4x4 to je, že? Jep. Taky si udělám. Ne, jsem to udělal. Tady spavner. Běž tam, bojovníku. Oh, tu žiju. Počkej, já to tam osvětlím, ne? Au, netlačte na mě. A, netlačíme na pilu, netlačíme na pilu. Jo, já jsem pila, sakra. Pěkně vám pořežu ptáky, stepláky. Jeden spawner dole. Zadat já vůbec nevím, kam mám jít. Možná by to chtělo spíš si kopat cestu okolo. Ty už nemáš žádný bloky. Ale kde jsou ty spawnery? Jsem já. Ne, já to tady pootevřel! Blok, jakýkoliv. Tady je spavner. Arky, sníš ten spavner. Pozor! Sníš ten spavner. Jakej? Ty tady je na zemi, spavner. Ne, už to zničuje, dobrý. Lol, tam, je, tam těch spavnerů je hodně, no. Nesnoším. Minecraftu by to chtělo zakázat, pavouky. Ne, to ne. Ne, zomba! Vypadni ode mě. Já nejsem žádná tvoje hračka, s kterou si můžeš užívat. Kudy ty? Kudy? Netlač na mě, běž dozadu. Hodí mi tam okno. Viděl jsi ho sám. Nemám čím. A, zomba! Skeleton. A došel mi meč, nemám meč. Skvělý. Já mám tunu dřeva, vykopem kobl. Vykopím, teda vykopím. Každému vyrobím jeden meč. Na to je, fakaní. Na mrky. Díky. Tady vytvořím přechodnou truhlu, protože mám u sebe spoustu nepoužitelného bordelu. A slime ball. Tohle bude takový dungeon, možná i na deal. Počka, tady chci taky meč. What the fuck? What the... Udělím ještě krumpáč, písko. Jo. Ne, máš ukrutinu. Ježiš, fuj, jaký smetí. Bože. Marky, jak to, že jsi bouchl? Nevím, ale bouchl mi meč. Jako jaký? Můj. Já, jo, ten dia nebo jaký? Ne, vole. Jo, skeleton na návštěvě. Creeper na návštěvě. Já mlátím, vole, krumpáčem skeletona. Ještě lepší. Ty! Ty chytrý. Ty chytrý. Druhý creeper, ne! Arty, bacha! Uhni.
Aha. Tady je spawner, tady je spawner. Au, au. Nemám krum, mám krumpáč, dobré. Umři. Jeli, kopej, kopej. Šel zomba, Kongu. Zničil jsem další spawner. Jo, je tady meč a ty spawnery. Vidím spawnery, kluci. Hej, šupa. Hej, víš, co já si udělám? Kamikaze. Ne. Jo. Budu muset. Jenom porče. Rychle to budu proběhávat a osvětlovat. Až není pozornost. Dělám tu další chodby, běč. A jde tu další creeper. Vypadni, vypadni, smetí. Ah. Jak ho buchnou. Jaj. Nečum, babičku. Program. To já musím jít kopat další kobl, už mi došel. Složitý, ale baví mě celkem ten dungeon. No, je to dobrý, já můžu. Kromě toho, že jsme každý několikrát bouchli. Že? Ty vodo. Au, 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 au. Marky, budeš mě krejt, prosím? Já tam zničím další spawner. Jo? Pojď. A do fucking kring me, ne. Jau, au, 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 Marky, help! Kvůli teček spideru, pane bože, je. Ho, ho, ho. Půl HP. Já jsem dělal velké kamikaze a všechno jsem to tam osvětlil. Lol. Nebo polovinu aspoň. Já jsem zničil jeden spawner. Zase došel kobl. Jo, další spawner zničený. Oh, kolik jich tady ještě bude? Ale vyjdete na špatnou stranu. Musíme jít doleva. Já vím, já jsem zničil dva spawnery. Au. Šup. Nech ti pej ty skur. Jaj. Tak kam to teda vede? Někam doleva. A jo. Proto potřebuji hodně bloků. Jaj. Teď by se nám hodili z nějaký ty truhly, ty sandstony. Ještě čekejte. Skvělý. Já jsem šel nahoru pro nějaký blok, jau. V těch trolách byl nějaký knihovny, nebo co to bylo? No, tady je jukebox, Kongu? Ten tu není. Škoda. Jak byla ta trola? Skrá. A fa. Počkejte. Vážně, kde byla ta trola? Tak členové týmu odešli, takže teď si můžete povídat pouze s Artem. Je to VIP pocket, takže jako využijte toho, je to fakt epic. Jsem tady. Kongu. No. No, tady je to. No, super. No, dobrý. Takže já jsem tady našel spoustu haldy bloků. Několik stacků. Kde jste? Au. Už jdu tam dolů. Marky, ale boreček je zpět. Arty, kde seš? Šel jsem tam nahoru pro bloky, chápeš? Co děláš, jsi skvělat, ty vole, chci jít. Au. Sandstone.
vole. Ten creeper nešel hitnout. Buff. Co všichni děláte v mý chodbě? Já bych něco věděl. Můžete tam mít kamikaze. No, to je dobrý. Víš, co by mě naštvalo, kdyby tady nebyl monument, ale musí. Teda monument tamto. To je jasný, že tady byl monument. Ty vole. Jaj. Proč je když nejdou zabitá Oskarda? Jsou spamnery další havěti, určitě všude. Au. Hej, kopem teďka nějak do strany, jo? Mhm. Au. Ty vole! Jak po tom obvodu bych to nejradši vzal. Po obvodu? Jo, obvodu. Ah, zombie! Jo! Oh. Jestli tady bude další patro, tak se bude poseru. Ale ty nestrky do mě. Můžeš se posrat. Pipi! Ah, hyper, hyper! Čau. Čekámo. Čau, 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 on jde po mně. Čau. A tam víc kámošů. Bom. Jaj. Ty vole, jak je to ach, velký. Jo. Lol. Já nevím, kam se vůbec máme dostat. No taky ne. Ani za chvíli skončíme, čo to je špatné. Což nevím čím. Cože? To ano. Že my za chvíli skončíme, čo. Se musím vyrobit další. Jsou strašný díry do země. Kdybych měl víc torčů, tak ty otorčil aspoň nějaký to patro, protože v každém patří nějaká dobrá truhla. Tady nevidíš nějaký truhly? Proč tady mohly být. Lol, ty knihy. Kluci? Za tebou, Kongu. Kluci, tady je další ty spavnery, jsou tady ty debilní. Jo, těch. Ne, vypadněte, já jsem dead jinak. Vypadněte! Já jsem se tady zavřel a ono se jich tady nahrnulo strašně. Bum. Ejda. Arty divil! Bum. Bum. Já se jdu prokopat k těm spavnerům. Bum. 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 Sovka. A to tady celý podkopu. Bum. Aaaa. Nemáš na kýmač. Hej. Hej. Vykopeš moje torče. Hello, Marky. Martin? Martin? Ne, co jsi to udělal? Jo, Kongu, co jsi to udělal? A co jsi to udělal? Všechno. Co jsi udělal? Tady jsou ty blbý spavnery, který jsem zase oddělal. Zabijte ty pavouky, sakra, já chci zabít. Zabít spavnery. Oho, jeden spawner je pryč. Ne! Ow. Zavřete to, zavřete to! A co? To nebudu! A ty pavouky zabité. Joj. Jau.
Já jsem skoro nepoužil moji lopatku, jsem borec, tě. A tak toto je epický dungeon teda. To teda. Víš, co bude ještě horší? Cesta domů. To je ono. Ty spiderský textury už nechci nikdy vidět. Já tam je hodně. Já hlavně ten zvuk jak řvou. Já... Tam je aspoň čest... Kopíme to po straně. Tam těm dalším se musíme dostat, tam jsou taky. Nemusíme, obkopeme to po straně. Tak jo. Jak myslíš, Artiku? Já se tady jenom zavřu dveře! Protože zpráva je, že mi za chvíli dojde uhlí. No sakra. Ale Kongu, musíš dělat tak, aby jsem nemohli. Já jsem to udělal asi čtyřikrát, tak se bude jmenovat tento díl. Dneska se zavřu dveře! Au. Já vůbec nevím, kudy máme jít. Da fuck! Skalda! Hej, jestli dáme tady ten dungeon, tak se budu normálně uznávat. Ne! Nebuchej to, pane Creepře! Uf. Ještě, že mám moje schopnosti. Chuť se... Ne! Pozor. Sežeru si oko. Ne, sežeru si tohle. Našel jsem další exit a možná vidím nějakou truhlu. Jo, vidím truhlu. Jo? Jo, nějakou sexy truhlu. Sexy truhla. Sexy truhla. Ani si neumíš představit, jak jsem na ní nadržený. Ňami. Kde je? Tamhle. Tudy někdo? Oh, já žádnou nevidím. Jo, tady. Sexy truhla. Prokop si tam spodem. Ne, já uvolnil se creep. Ty krávo, creepři. Bum, creepře. Ne, nedělejte bum. Fuck. Skelda. Jsem se tělej jako Skelda. Je, ale tam je. Enchanted letter armor. Tady vidím. Tak to je k ničemu, ne. No, to by se zdíval, jak se to hodí. Ne, blbec. Já jsem dobrá enchantle. Mám vidět, já jsem to chtěl natržel. Bacha, spadři! Já spadu dolů! A tady jsou modří! Já, můj druhý měš křupnu, už mám jenom poslední. Ten dost dokřupne taky. Arty? No. U tebe skáče creeper a Marky je OK spiderů. Nebochy creepře! Oh! Bam. Portni se na mě. Počkej, než se portnu, tak já vezmu nějaký důležitý věci. Ne, já nechci do postele. Ty krávo, to se úplně sesypalo. Vezmu nějaký důležitý věci. Kobl, mám. Mám 400 písku, dám 100 sandstone. Uh-huh. Beru TNTčko, beru uhlí, další písek. A neberu všechny. Já mám u sebe nějaký ten klej, takže pohoda ještě. Ještě tak sandstone. No razajn, vazajn. Já už jim urobím to brnko, jo? Jaká invaze? Proč leftuješ? Chováš se jak Marky, to se nechová. Já jsem spadl tam dolů. Proč tam 4? Hej, jak to máme najít? Sakra, tady to snad nikde není. A došel mi opět meč. Takže možná jsem udělal čepku a na čepku. Vždycky v tomhle díle dáme jednu vlnu, jinak... A ty jsi v pohodě? Ne. Aha. Portni se na mě. A ty jsi pobr nějaký věc, který myslíš, že jsou důležitý. LOL, kde to jsme? Kam, Marky, kde seš? Tady. Kde? Tady u těch spavnejů. A jsem dead, Kongu, otevři mi! Já jsem zase taky dead. To jsou tu těch Sky Spiderů, jau, já nemám žádný meč! Jel jsem to! Jo, písek, někam do díry. Jak to? Prkněte se na mě, dělejte! Tak, tohle je moc.
Marky, dej mi nějaký to brnko, já jsem odpořil taky mě. Je to tady jediný. Au, au, ty vole! Já jsem tady jediný schovaný. Lol, lol. Nenaštěnej čánk. Jau. Co mě zabije? Au. Au, ty tě zabiješ, ty koko. Já škoda. A já udělám pár dřeva na crafting table a udělám meče. Ty vole, ne. Co? Vyvouchl mi tam creeper. Uh-huh. A potřebuji pryč! Já si vyrobím tyho dva meče, protože tohle se jinak nedá. Nový krumpáč. Marky, ty co děláš? Nový krumpáč. Co bych dělal? A že jo, toto. Rozbíjíš ten stone kongu? Ne, Marky, nestoupí mi pořád před mě. Já nevím, super. Já tě nevidím, chápeš? Tady u sebe nikoho nevidím. Udělejte nějak, zvětšte ten prostor, prosím vás. Jo, teď to zvětšuju už. Jasný. Já se potřebuji dostat ke svým věcem. Lepší. Já si klaustrofobii brzot, jo. Kdo do mě vtrká? Já nikoho nevidím. Jo, už tě vidím, Kongu. Hello, sexies. Oh, tady jich je. Pachy, spajdři. Sakra. Mám pár šípů, mám nějaký. Počkej, dávám hodně helmy. Díky, spajdři, prorazil i malou dírou, tyhle jsou strašní svině. Helmy, helmy. Krypa, bom, ať bochne, ne? Jo. Bochne. Au. Bam. Ano. Moje knížka! Tam leží moje knížka! Au. No, já se normálně bojím. A hodně. Moje se zhora parej Cave Spider. Ježiši. Tenhle dungeon tak nemáme šanci dát nejspíš. Máme. Tak jako, že nevím, no. Arty, bacha! Mě se to zdá teda až moc smrtě těžký, sorry za to. Arty, potom řekni, až budeš potřebovat zachránit, jo? Potřebuju! Oh, díky. Půlka mého brnění je pryč. Tady dělám takhle cestičku a vůbec nevím kam, doufám, že jdu dobře. Teď pojďte, mám kost a nebojím si ji použít. Jo, já jdu k těm spavnerům, aby už se nelezli. Ano. Pojďte tady, oh, tady jich je! Tak jsem byl! Tady je těch spiderů strašně moc. Co mi ničíte torče? Jau. Tady je cave. Tady je další cave, tyhle, tady jich je moc. Já musím jít k těm spavnerům, jinak to prostě nedáme. Pokud nepozabijíme ty cavey. Mám u sebe nějaký ten TNTčko. Dobře. Ale jsem přines já, tak ho tam potom hoď, jo. Hop, hop. Au, au. What are you doing? Děláš? Zarval jsem ti cestu, máš problém. Arty, potřebuješ na zpátek? Máš tady zarvanou cestu, pojď, pojď. Já to tady ještě zvětším. My jsme tady zase tohle. Potřebuji nějak zlepšit, Kongu, já potřebuji zlepšit tu chodbu. Ty vole, oni lezou přes ní. Cože? Jo, teď ty díry, nesmí dělat vukinka, oni se mi jinak vlezou. No asi. Hej ty jo, ale já jsem ještě slibo, že dojdu někomu. Imbu, imbu. Ne. Bum. Andandam, dandandam, dandandam, dum. Tak co, Arci, jak se ti vede? Nic moc, kámo. Oh, pořád sem lezou. Jako škoda stejně. Ne, já to tady pootevřel! Do prdic! Ne, to je písek, obič! Are you fucking kidding me? Já nemám žádný meč, ale. Ah, ne, spadne. Ah.
Tohle asi přežijeme. No já nevím, tam je těch svých spiderů hodně. Nebo spíš, že si získáme vlnu. A jestli se... Hej, oni mě skoro vyhodili ven, ty vole. Dostaneme naspátek, tak bude skvěle. Au. Pryč od Artyho, on brzy umře. Ježi, Marky, napad do cesty. Au. Ty vole, jsem dead. Jseš, drej. Ale ne k nám. Nemáte potku někdo? Ne. Mám jenom to maso. Kaloty! TNT, hoď to k těm spavnerům. Jo. Ano, myslím logicky, jak svině. Au. Ne, žádný fab. Jo, jak to bude Little Pony, fab, fab. Já mám takový malej návrh lidí. No. Jelikož tohle diváky musí strašně nudit, tak tady jenom nasráváme a pořád chcípáme, teleportujeme se. Kam? No. Takže bych udělal střih. Dáme si nesmrtelnost a poničíme tady ty... To je nesmrtelnost, to zapomeň. Spamem. Bude jenom mají lezo za náma! Nesmrtelnost se posral. Bacharu za váma. Zkusíme to ještě dát, kluci. Jeden jsem zničil. Tak tam hoď TNT, ne? A jak asi? Ty vole. Víš, že chodí, víte, že chodí za náma, za tím vchodem? Tam jsou díry. Já jsme ten nebyl týkej spidři. Čiže ne to, čiže nejsou jedovatý. No. To mi nedošlo, že můžou být jedovatý. Já nemám meč, nemá nikdo? Mám. Ale hodně málo, nebo hodně málo. Potom nebudu mít... Já vůbec nic, jo. Žádný. Počkat, pozor. Jaj! Uní, kej spider. Au! Mám dvě HP, jo. Olo, nechtěl bych, já si sním maso. Marty bacha, ze spoda! Kej spajdři! Marky, nedrhej furt. Ono je to já se musím dostat pod jeden spawner. Tam hoď ten. A jak? Já nemám jak to odpalit. Ty nemáš torčku. Co to dřív? Nemáte nikdo flint? Jo mám, ale nemáte nikdo železo, asi ne. Bylo nahoře. Ty vado. To je hardcore, sadětek. O, mě zabije spider eye. Nezabilo. Půl HP. Jo, já přemýšlím, já nevím, jak to udělat prostě. Ne. Jak dlouho točíme? Nevím, už asi půl hodiny. No. Tenhle díl bude dlouhej. Já si možná musím dát přestávku, víš? Budu potřebovat. To prd! Já nemám žádný meč. Jo, díky. Co? Se hodí. Když máš půl HP, tak ti to neubírá. A teď začne. Ne. Já ti viděl. To je jak si mi zaregenerou healy, víš? Tak co, Arci, našel si další spavner? Jo, našel jsem pod ním, ale u něj jsem pořád tady kavouci. Ten už ten zvuk leze fakt na nervy. Počkáte, já něco zkusím? Au. Počkej, já to zkusím, ne? Já jsem dead, uhněte, please. Nebo za to zazděte, na chvilku, já se potřebuju najít. Mě to zabije, kluci. Nezabij tě to, spider-eye. Počkej,
teďkom doufat jenom, že mě to neotraví. Jo! Vyšlo to. Máš nějaký plán, Marky? No. Tak jak rozbít ten stan? Tak jakože já fakt plán nemám, protože... Ale jo, nějak bychom počkat, něco napadlo. Lol. Slyšel jsi ten hrom? Jo. Jo. Počkat, mě... Ty vole, bouška. Jakože něco mě napadlo, ale je to hodně debilní. Potřebuji vyklid tady ty spidery hlavně. No, tak čekej. Prostě, že to tam okolo zazdíme okolo co nejrychleji. Vyklíme je tam. Zazdíme to okolo toho spawneru, aby nemohli líst z boku. A zničíme to, že jo? Jo, tak jo. Ale... To jsem se už snažil, ty si mě sem pořád lezou. Ty ve, to se a jo, nedá. Tak chce prostě všechny pozabět co nejrychleji, víš co? Já nemám meč. Je tam workbench, vole. Jo, ale nemám dřevo. Počkat. Začí mi 4 styky. Marka, ti pomůžu, jo? Já je tam ničím, že jo? Zabijím. To se regenerovat. Já zabijím kostí. Mě za chvíli rozbije tohle, že jo? To já to nestíhám. Jo, mám šanci! Proč jsem rozbil jeden spawner, ty vole. No tak debilní ty pavouci, vole. Je taky ti tak... Jo! Jsou pryč! No je další. Jo? Už jich je málo. A se spavnuli další. Jo, mám skoro! Zničil jsem ten spawner! Konečně jsem zničil ten spawner! Oh yeah. Congratulations, jich tam ještě kilo. Nemáte jen dost sticky? Já mám skoro tak dřeva. Chodíš mi něco? Ne. Ani stick mi nechodíš? No napad, ze zhora by to nešlo. No. Arty, jsi brnko? Jo. Aha, ono mi zmizelo. Sakra, zastykyš. Nápad. Blbej. Dobrej, nevím. Vůbec teda netuším. Oni. Já si umřu, protože já nemám žádný dobrý ten, čím bych je mlátil. Seš. Potřebuju jenom obič help. Ano, tak to. A jdu si udělat meč. Uděláš mi něco, no máš nějaký sticky? Já mám dřevo, že jo? Kde je workbench? Nikde. Škadna, tady ti dám... Tady je. Tak čekaj, já ti dám dřevo. Nějaký. Díky. A zase dva mečíky. A novej krumpáč si teda udělám ještě. Hej, můžete mě zkusit nějak navádět? No já vůbec nevím jak, ale... Marky, vykutaš mi nějaký, máš nějaký kobl? Nízko? Ale mě teďko něco napadlo a možná by to i vyšlo. Marky, máš nějaký kobl? Nemám. Čekaj, já si zničím už tady ten krumpáč. Potřebuji nějaký kobl, víš? A jo, mám. 25 a 64, tak já ti dám těch 25. No, nikdy. Mě tady něco napadlo, ale vůbec nechápu, jestli to vyjde. Bylo by to celkem fajnový, kdyby to vyšlo. A teď, kde to nabylo, ne? V stranu sakra. Jak jsme měli vyhráno. Tady. Tady jsem potřeboval jít. A snažit se to tam zavzdít teda, no. Super. No je moc easy! Aha, kombu, hlavně do mě nestrkej. Mě zabili. TP. Čím jsem si? Arty, budu si do tebe muset portnout, nebo ne na Konga. Ježiš, tam je těch spavnerů. Tak by tak chtěl... Počkej, hej, Marky, měl jsi vzít Redstone torčů. Počkej, já musím nějak o level níž. No, Marky, až tam zařveš, tak potom si příště mi Redstone torčí. Jo. Hej, já dostal nápad teď. Teď jak po mně nejdou, tak odlákej jejich pozornost a já si zničím ty spawnery, jo? Jeden už ničím, je zničený. Bacha, Skelda. Toho pozornost jsem Au, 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 ne! Jde. Já ty umřu, má 100 pro. Měl jsi vzít Redstone torčku, Arty. Majte. Já umřu.
Na 100% umřu. Oni lezou ze zhora ty hajzlové, aaa. Já nemám meč. Já vezmu rychle tuhle torčku. Torčka. A hárky, oni lezou ze zhora. Torčka. Tady, redstone. Jeden je. Ups. Jo, TP, Marky, Kongu, 2, 2, 3. Mám redstone! Arty, redstone! Já říkám přemýšlím, jak strategicky tam to ten tečko vidět. Hej, ale já teďko nevím, kudy jsme to šli, kde jsou moje věci, jak jsme to tam celou dobu ničili jeden. Lord Kongu. Já vůbec nevím. Tady jsou ty chodby takový prostě přeplácený, ty. Hej, netlač. To mě strčil Kongu, vole. Já se vystřelím celou dobu na stejném místě. Já se skočím pro své věci. Kamikaze! Tak. Ty paluci dostaní po arty a jeden jde po tobě. Že věci mám? Věci bych měl, dobré. A teď mu teda hodím ještě hodku. A krumpáč, tak. Chtěl by toho hodit přímo pod nás, Kongu, dávej pozor. Ne, já tady umřu dole, na stopro. Bye bye. Bye. Hej. Co je? Fuck. Jo, zničil si spavner, až tam ještě, zničil si dva, nebo jeden spavner, a jsou tam ještě další dva. No, já tady mám nenačetlý čank. Sorry. Au. A sorry, já to já nebyl. Já padám pod zem a těch pavouků je tady. Jo, já? Jsi tady. Já padám pro zem. Jsi tady, jsi přede mnou. Jo, snažím se mi to padnout pod zem, čank mám. Jak dlouho točíme? No, nevím, už se na to ptáš po několik. Hodně dlouho. Hodně. No, že já musím prostě končit, víš. Že by to byl... Víš co? Já to zkusím proskákat, jo? Pozor. Jsi posral. Ty vole. Ne, ne k mým věcím, ale jo, to taky k mým věcím, ale potřebuji meč. Ať to přežiju snad, nepřežiju, Arty, Arty! Marky, nevíš jakou cestu, kudy se máme vydat? Tam tudy, kde jsem umřel. Já vím, tam ještě to. Kluci, teď jsem se naštval, ale doopravdy. Ne, asi fejkuješ naštvání. Ano, fejkuju to, co nejvíc teda. Bum. Pác. Prásk bude, kluci. Kraftíš? TNT? Má 16 TNTček. 16? Lol. Marky nemá žádný redstone. Fuck. Arty, půjčíš mi redstone? Hele, trula. Death sentence. Arty, odpal to. Okay. Co to je? Tam je. Oh! Šipy. Boží luk. Fire aspect 10. Oheň 1, unbreaking 10, power 5, knockback 2. Hej, počkej do mě. Někdo redstone torču. Spring. Odpalte to. Odpalte okay. To TNT. Hořím. Odpalte někdo to TNT. Tady. Arky, okay. Bacha. Nebo já to chytím. Au. Sorry. Ježíš. Dobré, hoď. Vytváš. No, hoď mi sem tu redstone torč. Jíjo. Já mám úžasný luk. Hej, počte mi někdo redstone. Já teďko mám TNTčka, že jo? Oj. A nebo já vím, co udělám. Potřebuju jednu redstone torčku. To mi bude úplně stačit. Já to proběhnu. A nasázím tam TNTčka, potom to odpálím. Potřebuju jenom jeden obyčejný redstone torch, už to ne, nevyplácit, musím to šetřit, ne neplácit. Všechno. A teď máme ještě gunpowder. On to sečel dolů! On! Kamikaze! Ty jsi retard! Ježišmarja. Bum! Bum! Bum!
Tak je dobrý. Jestli nám to zničilo všechnu vlnu, tak já končím. Tam byl někde monument? Teda? Ne, ale kdyby tam byla vlna zničilo, by to bylo to seru. Pa! Kde mám ty TNTčka? Ještě zbytek. Tady. My teens. A už nemám torčku, to mě štve. Potřebuju ještě. Hele, tady je vlastně čestka, co v ní je? Oblečko, nějaký lapis, blok, nic moc. Teda. Hej, to mě se zdá, že jsme toho už dost zničili teďkom těma TNTčkama. Tam pořád spavner, tam mám vzadu. Tak počkej, dám ho zničím nějak. Ne, tam ještě jsou spavnery. Bum. Au. Au. Vlastně jen zprávala. Tak jen tam, nebo budem pořád jenom krčit? Budem se krčit. Hop, já chcípnu. Brzo. Ah, ne brzo, ale teď. Skelda hnusnej, kemper. Oh, sorry. Ty jsi zapal, ty kokote. Děláš srandu, ne? Já mám moje TNT, kdo mi čoru? Jo, tady. Pojďme ještě hodně redstone hortíku, prosím. Já teď nemůžu. Teď jsem kostlivc, co bět. Dej ještě nějaký spavner. Tamhle něco vidím. A mám za kemperný creeper. Já to proběhnu rychle potom. Já nevím kam. Čeká, tady jsou nějaké věci, jo? Ach, Marky. Aha, hups. Pozor, creeper! Pozor, pavouk. Tady mě zabije. Please, hodně tohle. Hej, nejvíc by mě našlo, kdyby z toho dungernu nás konec nic nebylo. Hodně si jeden redstone torch, já to tam tohle odpálím. Jo. Pozor, au, za tebou. Někdy. Za tebou. Au. Jo. No. Mám za pík. Jo. Já mám redstone torch. Díky. A teďkom to proběhnu k tamtěm spiderům dalším, spavnerům. Hodím tam jedno TNT a odpálím to. Jo, pane, to by se hodilo. Ale já to asi nedám. Tak tohle nemám šanci dát v životě. Uteč, Marky. Proč, co tam je? Tam jich je asi 7. Těch blbostí. A jo, já tam vidím. Lol. Pane bože. Já jsem si tady. Nemám šanci pozor. Dát. Ty vole. Třeba to tam osvětlit. Osvětlit to, jo, dobrý. Okay. Já se bojím. Ty kráso. Ale zase nejsem tak bez... Au, jde na půl srdíčka. Bacha, dneska jde po tobě. Já jsem tady zubačil. Ruči. Co už hradlo. Marky nic nemá, jo. Jenom ty. Dejte mi někdo něco sežrat, třeba Spider Eye. Čekaj, já mám na regeneration. Kde jste všichni, mám regeneraci. Tady ke mně, hoď. Hazej. Pojďte všichni se. Ale to spidři. Sem. Plusička. Sem, Marty. Hazej, vole, já mám. Do prdele. Kdo jsem to hodil, tyjo? Já mám torčku. Torčko. Já ztratil torčku. Acha, Marty, skalda. Postaram se u něj. Hej, to mě by stejně zajímalo, kde to je do prčic. Mě taky. Neříkám, že tam bude ještě jedno patro, tyjo. Bacha, Marky, tam za tebou creepři. Ovo, co jde na ranu, to je celkem fajný. Ty vole, tam toho je. Já dávám pavouky na ranu. Cože? Že dávám pavouky na ranu. Jo? Tady Victory Monument! Tato čapný a zdraví! Ne Victory Monument, ale to s tou volnou, dělej. Wow, tím se dostáváme teda. Jaká? Blue wool. To je teda fakt wool. Běžte zpátky, stahujte se. Dokud jdou všichni spideři po mně, stahujte se.
Já se na vás potom portnu. OK. Takže já skoro už vůbec nevím kudy. Já jo. Oh, fuck. Tak co, spideri? Ha, s telami. Běžte, kluci. Můžu se na vás portnout? Na cestě ještě ne. Ha, no, takže když mám to, když mám fotku na spí, tak to je moc jednoduchý skákat. Teď vybrakoval všechny podílny, no. Dal jsem jenom 3. Aspoň jsem sebral nějaký super. Už jdete? A kudy? Tady? Jo, tam, jo, tady. A pak už tady spider, jo? Odkopej to. Ten. Kudy teď? Pane Gervonte. Musíme se přiběhli, ne nějak? Jo, musíme ven, musíme to proběhnout tam k tým knihovnám. K jakým? Tam těm. Kudy jsme přišli? Tady? Tamhle ten, ne, Arty. Hej, tady nahoru. Pojď, Kongu, Já to nemyslím, pavuku. Jsou strašné díry dolů. Oh. Jo, tu jsme přišli, mám to. A to je starší creeperů. To nejsme štípnout. Je krávo. Počkej, já mám taky creepery náhranu tím lukem. Tak skoro. Arty, ser na to! Oh, dej, poběž! Creeper! Ty vole, já mám HP. Já mám creeper, fuuu. Už ne. Wow, skalda. Kolik tam těch pokoju já mám? Tady nahoru, ne? Můžu se na vás portnout už? Ne, ještě ne, tam nejsme. Markel mě nechcípej, abym... Jo! Tady už nic není. Jo. Nepadej dolů. Marky, řeknu ti, kdy můžeš, jo. Čekaj, já tady zatím hraju, já se tam stavím. Tudy ne, nebo jo, počkej. Já tam stavím umělecké stavby, že jo. To je nějaký zprostěrný, jako jsi vždycky. Co? Co ty máš proti mě? No, ale chceš po hubě? Hej, odkud jsme přišli, ale. Tudy. Marky, už pomalu můžeš port. Jo, tudy ne. Už můžeš port. Už to je v poho. Bill Gates. Jo. Jaký gay? Lol. Creeper. Boom. TP. Marky. Tamhle. Hlavně ne mě, na tebe. A mě můžeš? No ještě tady jsme tady. Už jsme tady. Oh, Spidey! Ne! Oh, Arthur! To je můj super look. Tak bye, já bye. Já stej buglej, au. Já vám ho pak půjčím, abyste se na mě podívali. Nepotřebuju, já jdu domů už. On naprosto to je úžasný tam. Já chci domů. Když se lezlo pryč? Teď je jedno, já chci domů prostě. Teď já už lozím domů. Kudy tím pistonem? Ale jo, teď jsme to žili, tady nahoru. Už je, co mi tam dostane, mám tam přece music disky. Já jsem Hop. Jo, to bylo za první patro. Teďka to bylo tou chodbičkou. Už je disky, můžu disky, už si pro vás jdou. Už si pro vás moje disketky. Nahoru. Oh. Jo, jsme tam. Cože? Jsem se ztratil. Já taky. Tady Kongu. Jo, tady jsou schody. Jo. Kluci, kde já jsem ztracený. Oštěj, jdu gen. Tady jsou schody. A music disky. Já brečím, normálně. To je vádu tak těžký dungeon. Pryč. Nesnáším to tady, vážně to tady nesnáším. Já vím, proč byl tam ten tak lehkej. Vzduch. Já si dám vítěznou koblověž. A já jdu dát do toho. A já jdu pustit hudbu. Bye dance.
Jo, a za vy, co tam zatím tancuješ, ty, Kongu, a Arci si staví věž, tak já to dělá do monumentu. Ha. Ne! Hihihi, už běžím. Arci, na něj! Hej, kluci. Co je? Na zátylku toho prasete obrovského, tak tam je toho, tam je asi truhla s těma vlnama. Myslíš? Jo, ale jsi sletím dolů. Počkat, víš to jistě? Jo, je tam prostě sklo s glostonama. Je to strašně vysoký, já nevím, že mi stačí štěrk, už mám jenom půstaku. Až budeš na noze, tak já se na tebe portujeme, myslím, že jsi kopat tohle. Ježiši. Slez, Valerik, natáčíme, slez. Jseš tam, Kongu? Jo, jsem tam. Proč jsi byl bez druhu, Vicky? Hej, tam je víc truhel. Nástroje. Čekal jsem tady, že to bude lepší, no. Jo, beru nástroje. Jsme rádi. Já si. Hej, jeden do cibuli na sobě ten můj look, jo? Jsi debil, Marky, jsi fakt kretem, teď se spavnuju, chápeš? Aha, ups! Jo, jak pryč odsaď, vy jste fakt blbci, že se tam všichni portli, že to nedostanem. Od toho tam byly ty krumpáče, ne? Fuck, já jsem si krumpáč nevzal. Ani si nemohl, jsem pobral. Můžu si propomnět, Bouráme si cestu prasetem. Or, ty píš lidku. Víš, že se rozničí krumpáč tím veterátkem. Bože. Golden apple, aaaah. Jo no, zase taky. Ah! Au. Motherfucking bitch. Bitch. Marky, ty kokčo. Zaruba. Ty debile. Au. Já žiju. Ta. Sakra. Dej mi můj luk. Jo. Sakra. A ty máš. Já mám věci. Kam jsem hodil hubu? Hej Kongu, počkej, koukej, co mám. Ty mám věci, já jsem měl u sebe modrou vlnu. Já mám drabla. Šípy, x šípů, prostě byla spousta šípů. Co máš šípy? No, tohle bylo moje, taky moje Roman. Tohle taky moje. Ty debil. Marky. Hej, počkej, já jsem měl asi tak šípů. Já nevím, ale já už chci co nejdřív dom, takže boj. Vypadne. Kalhoty a čepička, jsem hajl Hitler. Arty bacha do poté, ne, nejdu, dobrý. One shot, one kill. No hack, just skip. Teď z nich padá zhnilý maso. No, tak to je k hovnu. Nevím jak vy, ale já už nemám Minecraft. Je tam někdo z vás zahučí, nebo tam střičí. Do prdela. Je tady ještě ten můj minecart. On jede, to není fér. Rozbít. Jeď. Když mi dal šíp, tak ho možná držím lukem. Ne. Ty kuku. Ne! Nepočít. Hej, mějte připravený port. Já ne. Okay, můžem. Já jsem pořád nad tou lávovou plochou. Už jdu domů. Tady připravím nějakou tuši. Tohle byl hodně epický díl. No, počkej, ještě ne. Dobrý, já jsem se lek. No, tady budu načet ten čánky, já myslím, že tam končí koleje. Čvarky. Kapni. Jsem tady. Kapni. Posílám minecart. Posílám minecart. Doufám, že umřu. Tipni. Posílám dva minecarty. Ještě lukem, Marky. Marky, chceš pomoct? Ne, more. Jo! Are you fucking kidding me? Já jsem musel do těch railů a ty tam začal. Minecart nějak nejede, kámo. Došli. Zase by se netkal z začátku. Hej, tady ještě někde ty slupe. Ono spálila ta vlna, jak jsem hořel.
Já tě! A to ještě tu vlnu? Ne, ona se spálila, vole! Kongu? No. Kluci? Máš vlnu? Jakou? Modrou? Ne. Jsem u tady monumentu. Jo. To nemáme co dát. To si země tam. A tu hnědou, já mám hnědou, já mám hnědou, mám hnědou. To sorry, ale. Brown. Já si myslím, že diváci nám plně prominou, že si po takové hrozném zažitku kývneme do blbou. Já mám modrou. Jo, oni má, to si děláš srát. Ty jsi říkal, že nemáš. Já ji mám pořád v ruce. Joha, já měl dvě. Victory! Takže počkej. Už nám chybí jenom. Debile. Lime, pink, grey a green, red, black. A potom už jenom ty, tady ty dva gold bloky. Takže nám chybí 3, 6. Dobré, no, takže nám chybí 14 voln ještě. No, 14 voln ne vlastně. A ty metal bloky. Dva. No. Hej Marky, podívej se na ten můj look. No. Váš? Hoď mi šíp, já si ho vyzkouším. Já nemám šíp. Počkej. Ne, středně. Ha, nedám, už si ho nevrátím. Co bys mi udělal, kdybych ho hodil do lávy? No, to nevím. Tak to vyzkoušíme. Takže ahoj, kým se s vámi. Loučíme. Ah!